Ahoj, já vás zdravím z postního víkendu tady z Beránkova mlýna. Jsme tady od pátku odpoledne, dneska je neděle odpoledne. Postíme se, pijeme jenom někdo buď jenom vodu, někdo vodu s jablečným octem a někdo vodu s mladým ječmenem, nápoj z mladého ječmene. Když je potřeba, tak máme tady ještě med, můžeme si dát na energii, nebo v podstatě jako žádné drama, jo, každý podle svého. Mohli si ženy, je nás tady úžasných 12 žen, jo. Jste to věděli, tady teď vedle mě sedí Lenka, my jsme tady dvě, ale je nás tady celkem 12. Tak mohli si sebou vzít třeba nějakou záchranu, trochu jídla, nebo nějaké jídlo, jakékoliv jídlo. Prostě kdyby to někdo potřeboval, tak žádný tlak. Každý jak to cítí. Aby jsme měli tu volbu a možnost posunovat naše hranice. Tak já jsem Věra Stádníková, jsem joginka, průvodkyně půstem. A můžete se přečíst nějaké články ode mě na blogu nebo se podívat na moje webové stránky, co všechno dělám. Moje webové stránky jsou moje jméno verastadnikova.cz. A já jsem si tady teď pozvala Lenku. Lenka. Ahoj. A Lenka je jedna z účastnic našeho postního víkendu a já na ní mám pár otázek, protože o Lence vím, že je to její úplně první půst v životě. Ano. Tak jsem se chtěla zeptat, co tě k půstu přivedlo? A touha po změně najít v sobě klid a zjistit, co vlastně chci. Mhm. A proč zrovna půst? A k tomu mě přivedla kamarádka, která je podobně založená jako já, což je velký dar potkat někoho, kdo je také založený. A proč ne? No, to je taky výborný důvod. Proč ne? Jo. V podstatě je to velice přirozená, pro tělo i duši prospěšná metoda, dostupná. Můžete ji dělat hned každý u sebe doma, třeba když nejste na postním víkendu. Možná na to bych se zeptala, i když možná jako nemáš tu zkušenost, ale třeba k tomu tě to vedlo, jako že jsi nezačala držet půsty sama doma, ale že jsi jela na postní víkend, tak proč? No, byla to obava z toho, abych to zvládla, jo, protože sama doma určitě jsem zkusila nějaký přerušovaný půst, ale měla jsem vždycky hypoglykemii a snadno jsem to vzdala. A tady jsem se toho bála i na tom posledním víkendu, nicméně jsem dodržela přípravu, kterou si nám pečlivě popsala a tím pádem je lepší ve skupině bez jídla na dosah tohle absolvovat, než doma se všema nástrahama. Mm. A to je možná i jako důležitý říct, že máš manžela a dvě děti. Dvě děti. Takže v podstatě ty by si musela vařit, že starat se o ně, a sama nejíst, že o to by to bylo náročnější ještě, než jenom o to, že tam ta nástraha a ty další věci, ta hypoglykemie a tak. No a jaký byl pro tebe teda ten průběh tady během těch 3 dnů? Tak úplně úžasný to bylo. Myslím, že přijela jsem. Děkuji. Prázdná. Hlava plná, žaludek prázdný. A kdy se to trošku zlomilo, tak bylo vlastně dnešní noc, která vstřebávala hodně zážitků z předcházejícího dne, který byl hrozně nabitý program a náročný jak psychicky, tak i fyzicky pro mě. Aha. Když jsem opravdu si sáhla jakoby na dno těch svých sil v momentu ošovy meditace a přes noc podle mě hlava vstřebávala zážitky a nemohla jsem spát. To byl jediný jako špatný, řeknu, moment, ale teď už zase mám dost energie. Ono se to děje u všech takových přírodních metod, kterými se snažíme léčit, že léčit, zlepšovat, vylepšovat, že dojde nejprve k jakémusi zhoršení, aby se to mohlo pořešit a potom dojít k tomu zlepšení. Takže to musím říct, asi možná jsi to zažila taky, že včera během dne, v průběhu dne, tak jako různě tady ženy obolívala hlava, některé měly že jako nízký tlak, možná nějaká slabost se objevila, nicméně to si až teď, když jsi mi řekla, že jsi si sáhla na dno svých sil, jo, tak to já jsem teda vůbec nepozorovala, jo, protože vypadáš jako velice přirozeně, energicky, no. Jo, a tak. A
Takže možná by se jako někdo nebál, že tady je to nějaký jako šíleně, jo, nevím co, nabitý, že třeba klikuje, jo. To ne, ale nikdy se o mě nepokoušeli v mrákoty v životě tolik jako včera. Ale věděla jsem okamžitě, my jsme o toho byli docela dobře instruovaní, takže jsem věděla, že když prostě si lehnu a prodejchám si to, že je všechno v pořádku, a to jsem taky udělala. Takže jsme následovali všechny jenom tvoje pokyny a tvoje rady a sebe. Ano, výborně, výborně, prostě výborně, jednička s hvězdičkou. Děkuji. A ještě tady k tomu řeknu, že ta bolest hlavy a ta malátnost a tak to je prostě projev detoxu. A jo, já píšu v přípravě právě lidem před postním víkendem, čeho se vzdát, jako káva, maso, postupně jakoby to odbourávat cukr a tak, snižovat porce jídla, ale na druhou stranu to, co se prostě děje potom v tom půstu, tak to je otázka toho, jak to tělo prostě vypadá. A vy jako všichni, jo, i když vás třeba jako pobolívala hlava, nebo jo, teď říká, že se cítila malátnost a tak, tak jsou samozřejmě jako očistné techniky, které se dají použít a které vlastně uleví. Ta první záchrana je to prodýchat, že jo, okysličit se, vlastně nechat vyplavit ty škodliviny skrze plíce ven z těla. A postupně, pomaličku, ty 3 dny jako super, jako na první pokus jako úplně výborný. No a tak jako jak to kdo cítí, prostě pokračovat třeba nebo nepokračovat, prostě tak jak to kdo. No, mylně jsem si myslela, že bych dala půst na vodě, následně tady potom detoxifikačním víkendu, ale neudělám to, jenom z toho důvodu, aby ta příprava na ten půst o vodě byla jako pečlivější, abych neměla nějaký strachy z toho, jak to dopadne. Takže bych to chtěla absolvovat každý měsíc a až se na to budu cítit, tak si zkusím půst o vodě dřív, ne, za pár měsíců. To je výborný, jako fakt super přístup, jo, že já se setkávám s lidma, který jako když si, jo, to je výborně, přijde ta energie, zbystření smyslu, to chci, a úplně jako rovnýma nohama skočí jako do toho, že drží dlouhodobý půst, a pak jsou překvapený, že vlastně jako s tím souvisí i ty věci, které jsou do určitý míry nepříjemné, a to je teda právě ta detoxikace, a pokud ten člověk na to není připravený, tak ta detoxikace je prostě hustá. A když si to ten člověk jako nepřipraví na to, no tak se to musí prožít. A to je jako zbytečný. To je úplně výborný jako ten přístup, jaký k tomu máš. No. Ještě jak to dopadne. No výborně, jak jinak. Doufám. A je ještě něco, co by si chtěla dodat nebo říct k tomu? Chtěla bych dodat, spíš čekám, kdy budou ty věci ven, protože těch zážitků bylo opravdu hodně a nečekala jsem, že přejdu někam na víkend a lusknutím prstu se něco změní. Takže už teď to cítím, když se něco řekne, začne hrát dynamičtější hudba, jak mě se vhání prostě slzy do očí, že se to otevře, že to tam pomalu půjde ven. Takže ty zážitky teprve budu střebávat a zpracovávat a na to se těším, teda musím říct, co vyplyne na povrch. Jo, to je výborný, to je super. Výborný přístup, úžasný. Jenom tady k tomu, abych to jako trochu osvětlila, jo, tak k tomu programu, tak my jsme si povídali o půstu, měli jsme různé sdílení, povídali jsme si různě o stravě, o zdravém životním stylu, cvičili jsme jogu, meditovali jsme společně, měli jsme řízené meditace, včera večer jsme se podívali na film, který byl, myslím, obzory rozšiřující o tom, co je možné a tak. Byl to film Dálnice 60, tak můžete se na ně podívat samozřejmě sami za sebe. Jo, a dělali jsme takové cvičení, co jsem si tak jako vymyslela s konstelací, na to, aby jsme si zažili, jak vnímáme náš postoj ke změně, nebo respektive ochotu ke změně a postoj k jistotě. Taky jsme dělali, co vnímám, že je velmi důležité, abychom měli propojení s naší rodovou silou, s našimi rodiči, propojení s našimi rodiči, spojení se s jejich láskou, která, i když jsme si třeba mysleli někdy, že ji nemáme, že tam není, tak ona tam vždycky byla. No, tak mě to nepřišlo tak úplně jako... Nebylo to marný, ani trochu, ani náhodou. Ne, to jsem nemyslela jako marný,
ale takový neúplně nabitý. Mně to tak přišlo, jako, že to tak přirozeně. Ne. Zapomnělo to hezké momenty, kdyby se normálně svačilo a obědvalo a večeřilo. A to je zase teda jako účelem, jo? Aby se to nestrhávalo, jako aby jsme nemluvili o jídle. No? Tak to se povedlo, určitě. Celý se to povedlo. Tak jsem moc ráda. Děkuji. Tak já taky děkuji. Tak jo, my se mějte hezky a někdy třeba Beránkově mlíně na postním víkendu na viděnou. Ahoj. Ahoj. Tak ahoj Lenko. Ahoj Věrko. My jsme se tady sešli teďko po 3/4 roce, po tom, co jsme se poprvé setkali na postním víkendu, že ty jsi byla se mnou na postním víkendu v květnu 2019 a dneska máme půlku ledna 2020. My jsme se dneska setkali tady na kurzu hormonální jógy a povídali jsme si i o tom, jak jsme se setkali, nebo Lenka mi říkala svoje zkušenosti, jak se prohloubila její postní praxe, ano, od postního víkendu. Tak můžeš to nějak říct, jak to bylo? No tak celkově ten půst jsem držela 4 dny celý, poprvé, ale dobíhaly věci z toho celého víkendu, z toho celého kurzu, dobíhaly ještě třeba 4-5 měsíců potom. A třeba cvičení na rodinný vazby s rodičema, tak ty mě doběhly někdy opravdu na podzim a bylo to strašně příjemný a takový jakoby očistující pro mě. A hlavně teď jsem se pustila do půstu znova po novém roce. Protáhla jsem to o půl dne a navázala jsem to detoxikací a zjistila jsem, že to není vůbec nic těžkého, že to jde docela jako samo. A není se jakoby čeho bát, ale zalíbilo se mi to teda. Musím říct, že se tam cítím potom lehčí. Já se tě zeptám ještě na to, když jsi říkala, že jsi prodloužila o půl dne, takže jsi teďko držela kolik celkově? 4,5 dne. Teďko 4,5 dne. A vlastně na tom postním víkendu, tak jsi držela tam ty 3 dny. 4, to bylo. 4. Necelý. Jo, takhle. Takže v květnu 4 a teďko 4,5 dne. A tam jsem přestala, protože už spíš do mě mělo strach okolí, tedy to nechápalo, ale myslím si, že se do toho dostávají, že mi věří, že jako ze mě nebude anorektička, což asi jsou největší obavy. Jako, asi to nehrozí úplně, miluju jídlo, takže dobrý, tam jsem se cítila taky dobře. A takže je to určitá zkušenost, která přináší nějakou jistotu v tom, co děláš a nejenom, že teda to, protože já mám takovou zkušenost, že okolí reaguje na toho člověka, to znamená, že možná, nebo jak to vnímáš ty, jestli si ty jsi víc sebou jistá tím, že už je to podruhý, že mezi tím prošel nějaký čas a že evidentně ti to prospělo? Ta jistota přišla až po druhém kole, kdy jsem zjistila, že prostě jako se to dá a to mě posílilo, ale hlavně jsem chtěla říct, že ten půst zbavil mě jakoby závislosti na tom jídle. A jako zbavit se závislosti, to je strašně osobuzující, jo? To samo o sobě. Takže když zvládnu tohle, tak zvládnu cokoliv. Prostě takovýhle pocit potom člověk jako má. Skutečně. No. A jak to vypadá, zbavit se závislosti na jídle? No já ho prostě nepotřebuji. Jak je to pocit? Nebo? No, je osobuzující, protože nemusím přemýšlet, co budu jíst a nechybí mi to. Ale myslíš to jenom v tom půstu teda? V tom půstu. V té dočasné době. Potom jsi ráda, jo? Jo, moc ráda. A v té dočasné době toho půstu, kdy si řeknu, že to bude pár dní trvá, tak je to osobuzující. Nemusím přemýšlet na svačinkama a že je pozdě a co si mám dát, to je super. Takže tohle to je bezvadný. A vím, že to je jenom dočasná doba. To je mi jasný, já to mám stanovený, že to bude dočasná doba. Jo. Má to nějaký vliv na tvoje zdraví nebo na psychiku? Nebo... Na emoce. Ty se tak jako ukáznili taky. Já čekám, že ta hormonální yoga mi ještě pomůže, ale ty emoce se hodně ukáznily, ty byly dobrý. A zdraví, to myslím si, že potřebuje delší čas, aby se projevilo. Že to nesmím teď nějak jako patlat po tomto jídlo zase, aby jsem tomu tělu neuškodila víc, než jsem mu tím půstem pomohla, prospěla. Takže to byla taková očistná kůra vlastně, kterou jsi si chtěla dát možná i po svátcích. Ano, prosím. Přesně tak. Podzim se na mě podepsal a Vánoce to dorazili. No, tak jo, tak moc děkuju za rozhovor, moc děkuju za tvoje zkušenosti a za to, že jdeš dál a že ti to prospívá. Tak. Snad jo, no já děkuju, jsem ráda, že jsme se i potkali, bylo to super. Tak jo, měj se hezky. Ty taky, ahoj. Ahoj. A vy taky, ahoj.